Ne, však dobrý, ne. Oni si tam to šáhnou. To je tatínek těch králíků. No, ten je pojď, hezký. No. Bojí se. Ten je krásný. Má tam hovinka. No tak, to oni nemají splachovací. No o, tak. Však ho tam tati nechej. Ty se mě nebojíš takto, ale tady je moc lidí, že? Tož, do toho no. Se hodej! Do toho se hodej! To chce, ne, musíš to, dej to dolů. A dáme ho do toho. No jo, no tak ne. Ne, co se bojí? No proč ho neseš pryč?